Okay. Takže zdravím vás u druhého dílu Let's Play na hru Watch Dogs. Moje jméno je Dr. Druid. A pokračujeme opět v Gunshopu, kde jsme minule skončili. Zjistil jsem po testu prvního natočeného videa, že je můj hlas velice špatně slyšet, za což se omlouvám. Pokusil jsem se stlumit zvuk okolí, tak aby můj hlas byl slyšet lépe. V Gunshopu jsme zjistili, že nemáme prachy na žádnou zbraň. Ještě to jdeme zkontrolovat pro jistotu. Welcome. Takže pistols a... Looking for something in particular? Teď, no. Tady máme tu PX4, tu máme teď. A my bychom chtěli R33. 7500 a my máme 1000. To naštve. No možnost, jak si pomoct, vypomoct. Je pokračovat k další misi, momentálně asi nic lepšího není. Takže nasedneme do naší okouřené káry a jedeme dál. Myslím, že to se přiznává, to nešlo vodila. No, a tady nám stojí nějaká karabola. Takže teď jsme tady přápli okýnko. Není to zrovna nejlepší způsob, jak se dostat k autu, ale hacknout zámek půjde až později. Je to naprosto základní, nejslabší, nejobyčejnější auto. Tak už ho nebylo úplně. Teď to byla hrubá nedbalost, jelikož nesleduju řízení a piju a jim. A co všechno možná ještě u toho dělat? Vidíme dobrou káru, lidi. Tamhle je dobrá kára, pánové. To je jiná jízda, pánové, tohle. Ale špatným směrem. Ne, co budou zpět? Motel u Sovy. Do češtiny nejlépe přeloženo, jak jen to jde.
a jdeme nahoru do našeho kutloušku. Tady jsme měli mít ATMko a ještě nemůžeme nic vybrat. Pak jsme ještě nikomu nic neukradli. Není to hrozně, ale je to tak. Krademe z účtu lidi. Chraňte si své internetové bankovnictví. Uška, tak tady sem jsme nechtěli. Jo. A je to tam. Prvních 120 babek dětí. Teda říkám děti. Myslím. Lidu různorodému je věnováno toto video. Teď to obíhám úplně zbytečným okolo. Nebyl ten borec. Nevím, kašlu na něj. Byl tam někde černoušek s bankovním převodem, ano. Jo, přesně tenhle. Oh, jeez. A teď jsme dorazili domů. Do našeho pajzlu z hajzlu. Jackson, I did invite him. It's been so long. Are you sure you called the right number? Honey, your uncle's a different kind of person. It doesn't mean he doesn't love us. No, takže teď jsme poprvé uzřeli, jaký je Aiden děsný hacker. Jak vidíte, tady má normálně serverovnu. No. Teď nevím, co se děje. Jo. Teď jsme se dostali do takzvaného skill tree, neboli stromu zkušeností. A první, co máme jako možnost, je otevírání brán a mostu. Brán a garáží, tak brány a garáže se to dalo přeložit. No tady můžeme hacknout ku příkladu nadzemku, zastavit nebo rozjet, tady můžeme otevřít mosty, tady můžeme nechat vyjet závory. Takže to viděl vlastně na ty. Tady si klikneme množství peněz z toho. Z ATMky a ještě si kliknem ty blokery tady, to bysme měli. Teď se ještě můžeme podívat na bojový strom zkušeností, focus neboli soustředění
A nebo Steady Aim, přesná muška. Decreased weapon recoil when firing any weapon. Sníží to zpětnej ráz u jakýkoliv zbraně. Teď si asi dáme ten focus, neboli soustředění. A jdeme dál. Mission complete. První mise z první části splněná. Rest systém. Teď to po nás chce, aby jsme si odpočnuli a nastavili čaj. Čas, chci říct. Takže, když odpočíváme, zvyšuje nám to naše soustředění. Takže teď jsme si tady o tom Chinovi poslechli, co to je za srandistu. Pierce říká, že byl ohledně něj skeptický, ale že mu pomohl, takže teď už ho bere. No, nastavíme si čas probuzení na 6 hodin ráno. Teď máme Lejsa. Okay, you're the boss. We'll go to Pawnee. Teď jsme viděli, jak nám tam sick of remembering it that way. Morris prostřelil gumu. It's never a dream of her tiny face pressing the window when she knows I was coming over. With that little wobbly dance she did. It's always the same nightmare. Je to hrozný, protože Morris je pěkný pako. Když šel na takovýhle job a nevěděl, o co jde. Měl mě vystrašit a přitom... I need to get my mind off things. Lucky for me, the city's full of distractions. And they can't hide from me. Takže teď jsme viděli třeba, že tam jsou lidi u toho motelu, který si pravidelně kupují tikety. Simple breach of their facial recognition software, and I've got access to everyone's personal details. Tikety do loterie teda. Teď už ATM-ko můžeme vybrat. A vyberem si ATM-ko pěkně. A získali jsme 2840. Je to dobrý. Tak. Ještě furt hledám, ještě tady nejsou ty mise veřejnosti. Mise veřejnosti to jsou mise, které nám vlastně zvyšujou reputaci u občanů.
940, no tak to si k tomu ATMku ještě zajdu teda. Máme 4800. Teď se mě daří. That guy's out of control. I'm not gonna let him hurt anyone today. A simple trace of his call and he's mine. Neboli. Teď už máme první veřejnou misi, kterou jsme sebrali tím, že jsme vlastně sledovali nějakýho frajera, který k někomu píše nebo si s někým volá. Já přesně nevím. A teď vlastně, když se to tady oběhneme a dojdeme k tomu trojúhelníčku. Jak jste si jistě všimli, když hacknu mobil lidem s bílým označením, tak nic nedostanu. Move carefully, don't get spotted. Let the profiler do the work. Když hacknu mobil lidem s modrým označením, tak buď to dostanu hotovost, nebo dostanu nějaký odemčení nového auta, možnost, nebo dostanu třeba systémový klíč k nějaký oblasti, k něčemu. První to je crime detected, neboli podezření zločinu, se dalo říct. Víme o nějakým zločinu, že se patrně stane, najdeme toho člověka, kdo ho má spáchat a zastavíme ho. Zapneme síť. Nám to najde. All right. This guy should be close now. She must be the woman he's after. This guy's close. I can feel it. Pravděpodobně zločinu. There's nothing to talk about. We're done. Deal with it. You're so fucking wrong. I'm not done yet. Get away! Stop him now. I'll scream. I'll teach you. Thank you. You won't bother anyone now. Zločin zastaven, reputace zvýšená. Momentálně reputaci mám. Citizen neboli občan. Tyhle příhodné questy jsou dobrý hlavně v tom, že nám dávají velké množství zkušeností. Hey. How can I help you? Nikki, hey, I know the party started. It's almost over. Where are you? I'm on my way. You make me crazy. Jackson's really looking forward to it. Get over here. We miss you. I miss you too. I'll be there. Sorry, Nick, I need to take this. I'll see you soon. Good. You got out. Look, if you need some wheels, give me a call. I'll set you up. Pre-owned cars? You'd rather register yourself at a car dealer? I don't ask questions. This guy gets me any ride I want. And you, if you need it. I just might. How's Maurice doing? Oh, he's all sunshine and buttercups. I'm gonna dump him at my little dumping place. I need him alive, Jordy. Yeah, alive. Whatever. Goes against your better nature, huh? I'd pop him and be done, but hey, you pay me right, I'll keep him alive as long as you want. I do work for a paycheck. Jordy, chill.
toho frajera chtěl hodit někde do řeky, tam toho z minula. Ale my jsme mu dali najevo, že ho chcem živýho. Auto na zapůjčení. Smartphone, select the card on Diamond Apps. Unlock vehicle. Že si můžeme vlastně zapůjčit auto. Nebo ho můžeme prostě takhle ukrát. Není to pěkný. Není to správný. Ale to je tak krásný a tak rychlý auto, že jsem ho tam nemohl nechat za žádnou cenu. No. Teď tady ty modrý ikony, co se nám tady objevily, tak to jsou hry po městě. Tady jsou třeba šachy na náměstí. Tady je iPhone game. Vybereme si hru. A hrajeme kybernetickou hru ve městě, no. Je to crazy. Tady jsou skořápky klasický. Tady je poker. iPhone game. Znova skořápky. Dobrý, neřešíme to, jdem dál. Tady je kavárna ještě. Tak jsem pokušením vzít si to serveru auto. Ale asi ho vezmeme příště, nebudeme se zdržovat teďka. Teď razíme. Leonce slumím hudbu. A už to máme uložený. Už by nás hudba neměla nějak omezovat. Takže mluvila o tom, že není žádná sbírka jakoby videozáznamů z toho, co se ve městě děje. Ale to je blbost samozřejmě. Záznamy jsou a vždycky budou. I haven't been to Nikki since the funeral. Am I ready? Jack's last birthday, Lena sang off key. Happy birthday. Full throttle, no holds barred. Now, I'm afraid of the silence. No, Aiden říká, že u sestry Nikki nebyl od doby, co byl pohřeb malý Leny, jeho neteře, a není si jistý, jestli je připraven jí znovu vidět. No, hlavníma dveřma to nejde. Probably in the backyard. Na zahradě, teď to říká sám. Okay. Here goes. How old are you today? 10. No, I think you're 9. 10. 9. 10. 9. 10. Well, in that case, you deserve 10 birthday tickles. What? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10.
stay here for a second. So, an entire year and... Late. Yeah, I'm sorry, Nate. Really. Come here. Let's have a look at you. You look older. Oh, nice. Thanks for that. It's his first birthday without Lena. How's he doing? Still doesn't talk to anybody but me. Yolanda says it's his way of maintaining some sort of control. Yolanda? His therapist. She's helping him. It's good. Just slow. It's hard, but we're gonna get through it. Jax. Hey. Sorry I'm late. Can I get a hug? Wow. You are big. So, hey, what you got there? Wow, the healer. Cool. You bought him a real toy, huh? Why don't you bring up your toys? I'm gonna speak with your uncle. Yeah, I'll be up there in a sec. This matters. You being here. I just need to make sure that things are different. Things are different. You and Jax are the most important people in my life. I'm not gonna stop watching out for you. Always the big brother, huh? No. Last time I was back here, it was Lena's birthday. Jackson adored her. We all did. No, takže. Ještě jednou bych se chtěl omluvit za to, že v cutscénách se to trošičku pouše. Nevím, čím to je. Nevím, co s tím momentálně. Asi by bylo třeba zrestartovat, ale do toho se mě teď opravdu nechce. Možná to je programama, které jsou otevřené na pozadí. Nevím, nic jsem nenašel, co by namáhalo procesor tak, aby se to takhle pousalo. Každopádně je to hlavně tím, že jsem se rozhodl druhou část točit hned po té první. Asi 5 minut mě trvalo se rozhodovat, ani ne. A nějak jsem si nedal práci zjistit, co to je. Každopádně před třetím partem notebook zrestartuju, všechno zkouknu a zjistím, proč se to seká. Případně dám větší detaily, protože tady u těch low detailů jako ty textury nejsou nic moc. You missed all the fun. The kids were playing vigilante, imitating that guy they keep talking about on TV. Let me guess. Jax was the vigilante. No, they were all the vigilantes, and I was the only villain, but I make a mean bad guy. I gave him hell. I should have come earlier. I could have warned them. Don't mess with my sister. No, takže to si nenechám ujít tohle přeložit. Segra říká Aidenovi, že Aiden přišel o všechnu zábavu, že děti si hrály na stítele, který ho viděli v televizi. Stítel je samozřejmě Aiden, což nikdo neví, protože Aiden nosí ten svůj šáteček, přes který samozřejmě není vidět. Je to hustý hacker. No ale teda Segra říká, že hrála padoucha, ale že jí to moc nešlo, ale že pak jim dala zabrat.
Remember when you and Mom were both sick as dogs, but Dad insisted his boy was gonna have his birthday cake? That thing was an abomination. All burnt and lopsided. That was Dad in a nutshell. He did a lot of ugly things, but it was always about family. Listen to me, I'm rambling. Oh, really? No, don't let me interrupt you. Listen, the police can trace this call. I know where you live. How are the locks on those doors? Who is this? Why are you calling? Do you feel safe, Nikki? Who was that? Doesn't matter, just some stupid crank. It happens. Do you think this is strong enough? Look, did you know his voice? Oh, Jesus, Aiden, just leave it. It's fine. It's fine? He thinks he can get inside. How do you know what he thinks? You're checking the locks. Look, I can handle this on my own. We do not need your help. Nikki, I can find this guy. Okay, look, Aiden, God, you have not changed at all. We do not need your help. Please stop trying to fix our problems. Every time you try, you just make things worse. Better go. Yeah, I think that's a good idea. Grown man making crank calls. Let's see how safe you feel when I trace your call. There you are. No, takže. Takže volal nějaký úchyl, nebo znělo to jako úchyl, patrně to byl Damian nebo Dominik, nebo jak se jmenuje ten frajer s tím kulíškem, co zatápí Aidenovi, o co se teď bude snažit zatápět Aidenovi do budoucna ještě, ten předběh. No, a my máme teďka za úkol chytit toho chlápka, co volal Segře. Tady se ta organizace jmenuje Fixers, neboli jako opraváři. Fix je spravovat, takže jsou to opraváři jakýsi. Nájemný vrazy, vyděrači a takováhle sorta lidí. He's on the move. Teď ho musíme chytit. A můžeme ho buď to teda sundat obuškem. Threats to my family. Obuškem nebo ho můžem srazit normálně autem, protože to pokládá. Když do něj budeme vzduchat, asi to bude nejrychlejší, než vyleze z toho auta. Breaking up, I can't hear you. No, you can hear me perfectly. You need to stop right now. Yeah, hello? You still there? Can't hear you. Okay, gotta go. Ugh! Thank you.
Tudíž teď jsme sundali uchyla. Sundali jsme ho pouze obuškem, takže nám to zvedlo zase reputaci. Pač jsme ho nezabili, jenom omráčili. So we have a deal? Shit, yeah, I can't believe you're paying me that much just to make a crank call. Nikki Pierce, right? I'll mention the locks like you said. And her kid. This feels wrong. That's the point. Someone paid this asshole to harass Nikki. Who would pay for something like that? Did you get anywhere with DedSec? Any of those CTOS hacks? Yeah, I'm still trying. They're kicking you out. Give me time. Okay, well, I need your help then. Can you trace a phone call? How can I refuse my best client? I can't be real. Wait. This is a joke? What am I looking at here? Oh, no. It's from a guy who threatened my family. I want to know who hired him. Well, the call came from somewhere in the Loop District. But that's as far as I can see. Okay, I can hack CTOS inside the loop. Then I should be able to pinpoint the source of that call. Let's do that. Loom's building a new CTOS center in the loop. It's perfect. DedSec tried to attack that center. We failed, and they just added more armed guards. So it won't be easy. Be careful. You sound like my sister. Relax. Make sure I'm armed and dangerous. Loom hires private contractors to guard. Hey, watch it. Takže v minulém videu jsme zjistili, že půjdeme po tom frajerovi, co najmul toho uchyla. Hey, watch it. To byl asi ten Damian, nebo jak se jmenuje. Ale to zjistíme dál. Taky jsme slyšeli o skupině jménem DedSec, což je skupina hackerů. Která tam v Chicagu operuje. Uvidíme, kam půjdem. Jo, půjdem sem dolů. Tamhle housebot. Mám pokušení se do něj podívat, ale nechci ztrácet čas. No a kde vezmeme teď vozidlo, to nevím. Asi poběžíme pěšky kousek. No a v plánu bych měl asi to, dojít na místo určení a tím bych ukončil video, jelikož teď už jsme asi přes 40 minut. A když jsou ty videa dlouhý, tak se na YouTube špatně uploadujou, dlouho to trvá, což se nám samozřejmě nelíbí. DedSec is claiming responsibility for recent attacks on the CTOS transit system. Trains suffered various disruptions, including rerouting themselves, missing stops, and changing speeds. I'm with Transit Authority Representative Pete Gunnarsson. Mr. Gunnarsson, is the system vulnerable to attacks from hackers? Our train system is safe and reliable. These hackers are just bored teenagers looking for attention. If it was hacked, I'd know about it. Thank you. Police say they will investigate, but that DedSec shouldn't be taken seriously.
Takže teď jsme slyšeli v rádiu, že DedSec, nebo jak se jmenuje ta skupina, měla by tak být, si vzala na sebe. If CTOS doubles their guards, I better double my weapons. Útok na CTOS, to je jakoby datová služba v Chicagu, která spravuje ty systémy. A jednalo se tam o útok na vlak, kdy ten vlak zblbnul a zastavoval na zbytečných místech, kde jsou zastávky a takové další věci. No a teď jsme teda tím pádem zjistili, ten chlap tam říkal, ten co se stará o tu ochranu CTOS, že zvýšili ochranku a já teda v reakci na to jdu zvýšit svoje ozbrojení a jdu si koupit pušku 416 útočnou. How you doing? Takže. If you have any questions, just let me know. Přímo zde. Ať chci nebo nechci, musím si ji koupit. Ale dostal jsem se nevím jakým stylem Spec Ops 1911. Což je velice pěkná zbraň, protože má co? Má tlumič. A ten se bude hodit. Takže jdem si koupit tu pušku. Over the past few weeks, CTOS centers throughout Chicago have increased security due to several attacks from activist hacker group DedSec. When asked about security changes, Bloom spokeswoman Charlotte Gardner was decisive. Chicago's safety is paramount, so we've hired private security for every CTOS control center. These highly skilled peacekeepers have trained in the most dangerous regions of the world. In fact, Ms. Gardner, these peacekeepers you refer to are military mercenaries, many with criminal records, isn't that true? Indeed, they've served time in the military, but we should hardly reject our brave soldiers for proudly serving their country, should we? Our CTOS network is well protected. And that gives Chicago citizens the comfort they deserve. That was Bloom spokeswoman Charlotte Gardner discussing CTOS security. No. Teď jsme měli zase zprávy, kdy tam reportérka a nějaká Charlotte Gardner mluví o tom, že vlastně to CTOS najalo novou ochranku, bývalý vojáky, některý i s kriminálním záznamem, který budou chránit ty kontrolní centra. A vidím to tak, že tohle je ta správná chvíle se rozloučit, takže děkuji všem za shlédnutí tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, prosím dejte odběr. Pokud se vám líbilo, prosím hodnoťte. Pokud se vám nelíbilo něco na videu, napište do komentu. Rád se to pokusím napravit. A tímto se loučím. Doktor Druid zdraví. Mějte se pěkně. Naschledanou příště.